Švýcarsko. Země vysokých hor a ledovců, země přesně jezdících vlaků a nejdelších tunelů. Země čistých řek a mohutných vodopádů. Země bernardínů, bank, zlata, luxusních obchodů, hodinek a švýcarských armádních nožů. Země plná historických památek, dýchajících minulostí. Poklidná a majestátní krajina, obydlená od vrcholků Alp až po klidné břehy jezer. Země, kde se místo jeřábů používají vrtulníky a kde se pracuje s nejmodernější technologií. Tak vidí Švýcarsko většina turistů. Je to také místo, kde společně žije obyvatelstvo mluvící čtyřmi jazyky. Lidé čtyř národností, které spolu jinde a za jiných okolností vedly války. Zde tvoří jeden národ. Na svou zemi jsou hrdí a vždy byli a stále jsou připraveni na její obranu. Od napoleonských dob se nikdo neodvážil na Švýcarsko zaútočit. Ne proto, že je neutrální, ale proto, že je schopné se účinně bránit. Švýcarská krajina je opevněná, chráněná zbraněmi, ukrytými tak, že je většina návštěvníků nikdy ani nespatří. Je to krajina připravená k boji. Vydejte se s námi na cestu po Švýcarsku. Projedeme nejvyššími alpskými průsmyky, navštívíme horské tvrze, labyrinty podzemních chodeb, maskované pevnosti i nedávno odtajněné vojenské objekty, chránící švýcarskou neutralitu až do počátku 21. století. A nahlédneme i do jiných podzemních prostor, ukrytých v těsné blízkosti známých turistických destinací. CMA, Společnost pro výzkum historického podzemí, uvádí. Z České republiky se můžeme vydat do Švýcarska po německých nebo rakouských dálnicích. Naše cesta vede kolem Bodamského jezera. Zde se stýkají hranice Švýcarska, Německa i Rakouska. Když Hitler v roce 1938 anektoval Rakousko, stalo se Bodamské jezero, respektive údolí Rýna, který do něj vtéká, přirozenou branou pro vpád do Švýcarska. Hned v roce 1938 začali Švýcaři s výstavbou opevnění, které mělo tento prostor ochránit. Oblast jezera střežila hraniční brigáda číslo 8. Toto jsou jména všech místních pevností a uzávěrů. Nejdůležitější a nejlépe strategicky umístěnou byla tvrz Helzberg, zamaskovaná v kopci nad městečkem St. Margareten. Její výstavba byla urychlena a tvrz se stala bojeschopnou už v roce 1941. Měla za úkol zabránit nepříteli v průchodu údolím Rýna a ve vylodění přes Bodamské jezero z oblasti Lindau, alespoň do doby, než by proběhla plná mobilizace švýcarské armády. Podzemní tvrz pro 200 mužů byla sice vybavená jen 4 kanóny ráže 7,5 cm, s dostřelem necelých 12 kilometrů a 7 kulomety pro svou obranu, ale s ohledem na kadenci děl, která dosahovala až 12 výstřelů za minutu, i s možností noční palby, byla vážnou překážkou. Němci dokonce pozměnili svůj plán útoku na Švýcarsko s krycím názvem Tannenbaum, aby se pevnosti vyhnuli. Vysoko umístěná děla pevnosti měla dostřel až do města Bregenz a do přístavu v Lindau na opačné straně jezera. Pevnost Helzberg je také známá netradičním maskováním pozorovacích a kulometných bunkrů, které vypadají jako dvoupatrové budovy. Pěchotní sruby jsou zase kryté takzvanou umělou skálou.
ta se odklopí těsně před zahájením palby. Tvrz byla plně bojeschopná až do roku 1992 a od té doby slouží jako muzeum. Pokud by nepřítel pevnost obešel, musel by postupovat údolím proti proudu Rýna a posléze by narazil na opevněnou oblast Sargans. Tu bránila pevnostní brigáda číslo 13. Na planině nad důležitými silnicemi ve směru Chur, Curych a St. Gallen byla v letech 1939 až 1943 vybudována těžká dělostřelecká tvrz Magleč. Její výstavba byla urychlena po obsazení českých zemí Wehrmachtem a bojeschopnost získala už v roce 1941. Hlavní zbraní pevnosti jsou tři maskované pancéřové věže s kanóny ráže 10,5 cm a čtyři houfnice ráže 7,5 cm. Na vlastní obranu měla 8 pancéřových věží s kulomety, 2 opancéřované minomety a samozřejmě protileteckou obranu. Pevnost zajišťovala křížovou palbu prostoru mezi Švýcarskem a Lichtenštejnským knížectvím a její děla dostřelila až do Rakouska. Tvrz je v podzemí tvořena třemi patry, výškově od sebe vzdálenými 30 metrů. Má asi 4 kilometry chodeb a sálů. Měla 400 mužů posádky a mohla v obklíčení vydržet až 3 měsíce. Horní bojové patro pevnosti bylo v rámci armádní reformy v roce 1995 deaktivováno a pevnost byla o rok později odtajněna. Z pevnosti umístěné vysoko nad údolím Rýna je snadné dohlédnout k další překážce u závěru Sargans, pěchotní tvrzi Scholberg. Objekty tvrze Scholberg jsou zamaskované v kopci přímo u hlavní silnice do Sargans. Výstavba tvrze začala v únoru 1939 a plně dokončena byla v roce 1944. Původně zde byly umístěny dva kanóny ráže 7,5 cm a jeden horský kanón stejné ráže. Tvrz byla značně vylepšena v roce 1969, kdy přibylo 5 protitankových kanónů a několik kulometů. Tvrz posilovala u závěr údolí Rýna, tvořený dvěma dělovými tvrzemi, 19 pěchotními objekty, 14 kulometnými hnízdy a 22 silničními barikádami, chráněnými navíc 28 bunkry. Naposledy byla pevnost Scholberg zmodernizována v roce 1994. Dnes už ji armáda nepoužívá a okolí tvrze je volně přístupné. U závěr Sargans byl jeden z nejdůležitějších ve Švýcarsku. A proto byl navíc chráněn i tvrzí Zingel, umístěnou vysoko ve skále nad peřejemi Rýna. Hlavní zbraní pevnosti byla těžká protitanková děla a další zbraně umístěné v maskovaných kasematech. Zásoby se do tvrze dopravovaly vysutou lanovkou. Po Hitlerově vpádu do Polska bylo ve Švýcarsku za 2 dny zmobilizováno 480 tisíc vojáků. Dalších 600 tisíc mužů bylo povoláno do zbraně při německé invazi do Francie. Válka se nebezpečně přiblížila. V květnu a červnu 1940 bylo sestřeleno švýcarskými Messerschmitty celkem 11 německých letadel. Na planině St. Margaretenberg u Bad Ragaz se v té době teprve rozbíhaly práce na největší tvrzi u závěru Sargans, dělostřelecké tvrzi Furgels. První dvě dělové věže s kanony ráže 10,5 cm o dostřelu 22 km byly plně bojeschopné v červenci 1940 a další dvě v květnu 1942. Umístěny byly přímo ve vesnici Furgels
a zamaskované jsou jako seníky. Pod nimi byla vyražena dvě patra podzemních prostor, spojená 60-metrovým výtahem a svážnou chodbou. Větrací šachta tvrze je dodnes maskována jako stodola. V podzemí byly umístěny muniční sklady, kasárna, nemocnice a 3 dekontaminační stanice. Posádku pevnosti tvořilo celkem 420 mužů. Až v lednu 1945 byla pevnost vyzbrojena nejtěžšími zbraněmi, 4 dalekonosnými děly ráže 15 cm s dostřelem 24 km. Ty byly plně připraveny k boji v roce 1946. Pevnost byla za studené války přebudována proti novým hrozbám. Dostala dveře odolné tlakové vlně a měla plnou protichemickou ochranu. Armáda pevnost opustila v roce 1998 a ta je nyní zpřístupněna veřejnosti. Naše cesta pokračuje dál, stále proti proudu Rýna, až k oblasti bráněné horskou brigádou číslo 12. Zde umístěné pevnosti a uzávěry už nebyly určeny pro boj s německou armádou, ale bránily se proti případnému útoku italské armády, který by směřoval přes Blinzonu a průsmyk San Bernardino právě sem, u závěru Suffers a pevnosti Krestavald. Podzemní dělová tvrz Krestavald byla neobvykle rychle postavena mezi lety 1938 a 1941 a vyzbrojena tehdy nejmodernějšími švýcarskými děly vzor 39, sráží 10,5 cm a dostřelem až 23 km. Hlavní děla byla pokřtěna jako Lucrecia a Silvia. Pohodlně dostřelila až do oblasti průsmyku San Bernardino. Střílny byly maskovány odklápěcí umělou skálou, stejně jako pozorovatelna, umístěná v nejvyšším patře objektu. Přístupy ke tvrzi chránily těžké kulomety. Podzemí tvrze sloužilo celkem 95 vojáků, kteří zde měli všechno potřebné zázemí. Pevnostní chodby propojovaly všechna bojová stanoviště, umístěná ve 3 výškových úrovních. Podzemní lanové dráhy vozily projektily a prachové náplně do 2 hlavních muničních skladů. Tvrz byla důležitým opěrným bodem i za studené války, kdy byla zmodernizována a dosloužila až v roce 2000. Od té doby je zpřístupněna veřejnosti jako muzeum Krestavald. Prohlídka trvá asi 2 hodiny a můžete ji absolvovat sami bez průvodce. K ochraně této důležité pevnosti byl v roce 1939 vybudován takzvaný uzávěr Suffers. Měl zabránit jakémukoliv průniku nepřítele údolím Rýna podél vodní nádrže Suffersé k pevnosti Krestavald. Uzávěr je tvořený kulometnými bunkry, maskovanými jako balvany na pastvinách, a též pěchotní tvrzí a pozorovatelnou, které jsou umístěny přímo ve vesnici a zamaskovány jako stodoly. Celý uzávěr Suffers byl promyšlenou kombinací dělové tvrze, dalších 2 pomocných pevností, pěchotní tvrzí a řadami protitankových překážek chráněných kulometnou palbou. Toto vše tvoří jediný uzávěr, Suffers. Z týlu chrání pevnost Krestavald další uzávěr Rofla, tvořený několika kulometnými pevnůstkami vysoko ve skalách nad úzkou soutěskou Rofla Schlucht u stejnojmenného hotelu. Takzvané uzávěry jsou kromě těžkých pevností nejdůležitější součástí švýcarské územní obrany. Byly budovány od roku 1939 na důležitých silničních křižovatkách a na špatně přístupných alpských průsmicích. V jihovýchodní části kantonu Graubünden leží údolí svatého Mořice. Nepřítel, který by sem vnikl z Rakouska nebo Itálie,
by tudy mohl lehce postupovat ve směru na Sargans a odtud do centrálního Švýcarska. Historické městečko Svatý Mořic, známé pořádáním zimních olympijských her, se pro obranu příliš nehodí. Je však obklopeno množstvím průsmyků, kde můžeme dodnes najít ukázky zajímavě vybudovaných a zamaskovaných uzávěrů. Hory ležící jižně od Svatého Mořice dosahují výšky přes 4000 metrů a jejich ledovce jsou naprosto neschůdné. Jediná vojensky využitelná cesta vede přes průsmyk Bernina. Nejvyšší bod silnice leží ve výšce 2328 metrů nad mořem a vede tudy i důležitá železniční trať. V tomto místě je však průsmyk pro obranu příliš široký. Kamenný protitankový zátaras tak byl vybudován o něco níže. Zátaras je krytý palbou ze skalních pevností, zamaskovaných po obou stranách údolí. Umělá skála kryje postavení těžkých kulometů i protitankových děl, určených k zablokování provozu na silnici i železnici. Na průsmyku Julier je také použit kamenný zátaras, lépe zapadající do krajiny, ale stejně účinný jako betonový. I zde ho kryjí palbou skalní pevnosti z obou stran údolí. Vlaky jsou v tomto kraji důležitým dopravním prostředkem. Ale ve složitém horském terénu je celkem snadné jim v jízdě zabránit. Někdy stačí betonový zátaras u tunelu, někdy je potřeba uzavřít celé údolí. Tratě však střeží i podivné betonové chaty obložené dřevem, jako zde na uzávěru Laret u klidného jezera Švarcé. Bílá stavba na břehu jezera zdáli vypadá jako vodárna. I zblízka vypadá jako vodárna. Jen speciální vojenský zámek na dveřích prozradí, co se skrývá za falešnou fasádou. Bunkr se dvěma těžkými kulomety. Ani domek na průsmyku Albula není pravý. Je to moderní pevnůstka. A ve skále nad ní je nezbytná, dobře zamaskovaná skalní pevnost. A přímo v zatáčce silnice leží velká hromada kamení. Ve skutečnosti je to betonový bunkr s protitankovými děly, dodatečně zamaskovaný umělou skálou. V prudkém stoupání k průsmyku Fluela můžeme na chvilku zastavit a podívat se do nepoužívaného silničního tunelu, postaveného už v roce 1882. Dávno opuštěný tunel se zvolna rozpadá a místy už se téměř zavalil. Údolí nad tunelem střeží pevnosti u závěru Fluela. Skalní kaverny, vybavené protitankovými děly a těžkými kulomety, doplňují pěchotní tvrze na opačné straně údolí. Krajina kolem nás však skrývá množství dalších podzemních objektů. Často používaným typizovaným prvkem jsou betonové prefabrikáty, sloužící jako spojovací chodby, přístupy k pevně zabudovaným otočným tankovým věžím nebo protiletecké úkryty pro jednotlivce na bojových stanovištích.
Téměř kdekoliv můžeme spatřit i nejoblíbenější prvek švýcarského opevnění, malou betonovou kopuli, která se dá zevnitř nazvednout za pomoci heveru, a vzniklou škvírou je možno pozorovat okolí či střílet ze samopalu. Po odsunutí poklopu do strany slouží také jako nouzový východ z podzemních chodeb. Po celé zemi jsou jich stovky a používají se dodnes. Opevnění, která jsme právě viděli, si můžeme zobrazit v přehledné mapce. Ve skutečnosti je však u závěrů mnohem více. A to jsou jen u závěry v jediném švýcarském kantonu Graubünden. Západně od uzávěru Suffers leží historický kamenný most Hinterrhein. A odtud už údolí začíná stoupat k průsmyku San Bernardino. Za války zde silniční tunel ještě nebyl a jediná silnice vedla těmito příkrými serpentinami až nahoru do výšky 2066 metrů nad mořem. Průsmyk San Bernardino bývá dodnes sjízdný jen v létě a pro útočící armády musel vždy znamenat vážný problém. A nesmíme zapomenout, že celá tato oblast byla pod palbou děl z pevnosti Krestavald. Také výstup k průsmyku z jihu, po staré silnici od Belinzony, byl při důkladné obraně téměř nemožný. Ve 12. století dokonce stačil na obranu této strategické cesty jen jediný hrad. Ale aby se nepřítel vůbec dostal až sem, musel nejprve dobít opevněnou oblast Belinzony. Belinzona byla vždycky důležitým obchodním centrem kantonu Ticino a vstupní bránu do Alp. Procházely tudy nejdůležitější cesty na sever, přes průsmyk svatý Gotthard a přes San Bernardino. Město bylo opevněné už ve 13. století a dodnes se nad ním tyčí tři hrady, zapsané na seznamu světového dědictví UNESCO. Castel Grande, Montebello a Sasso Corbaro. Ve středověku se Belinzona považovala za nedobytnou. Moderní pevnosti zde začaly vznikat již před první světovou válkou a za druhé války byly podstatně modernizovány. Oblast bránila hraniční brigáda číslo 9. Nejdůležitější obranou linií byl břeh jezera Lago Maggiore. Zleva údolí bránila tvrz Gordola, umístěná na zalesněném pahorku, a na protější straně, v lese skrytá, dělová pevnost Magadino. Uprostřed, tam kde se řeka Ticino vlévá do jezera, stojí na rovině pěchotní srub Magadino. Tyto pevnosti vznikly už v roce 1913 a plně byly dokončeny v roce 1918. Pěchotní srub v údolí byl podporován palbou děl z vysokopoložené dělostřelecké pevnosti Magadino. Tato pevnost byla vybudována ve dvou kavernách, rozdělených na dvě patra, navzájem propojená schodišti. Maskování takzvanou umělou skálou bylo provedeno až za druhé světové války. Zakrývá vstupy do podzemí pevnosti. Dnešní stav chodeb už neodpovídá původnímu plánu. V době studené války byl objekt přestavěn a zodolněn. Dovnitř můžeme nahlédnout střílnami. Zbraně v kavernách již byly demontovány. Ale dobře zabezpečené podzemní chodby pravděpodobně plní nějaké úkoly i dnes. Ani současné využití tvrze Gordola, dokončené v roce 1916, není známé. Mohutný betonový objekt s kasárnami se dnes nachází v zastavěné oblasti, ale přístup do něj není možný. Přímo u železničního mostu v Belinzoně leží bunkry baterie Verzaska, která už od roku 1916 střežila tuto důležitou trať. Baterie dostala název podle řeky Verzaska, jedné z nejčistších řek světa, pramenící v horách nedaleko odtud. K
kanion řeky Verzasky je také znám pod názvem Údolí zelené vody. Až neskutečně čistá ledová řeka je dlouhá 30 kilometrů a zakalit se dokáže jen při jarním tání. V malebné vesnici Lavertezo se přes řeku klene římsky vypadající obloukový most. Právě zde protéká řeka mezi nejkrásnějšími skalami. Divoká řeka zpomalí až přehradní nádrži Diga di Contra. metrů vysoká hráz v roce 1995 posloužila filmařům pro natáčení kultovního snímku s Jamesem Bondem Zlaté oko. A od té doby zde už tisíce odvážlivců vyzkoušelo třetí nejdelší bungee jumping na světě. Od přehrady Diga di Contra se musíme vydat do Itálie. Všechny pevnosti, které jsme až dosud viděli, přes všechnu svou mohutnost a palebnou sílu, neměly Švýcarsko ubránit. Měly hlavně zabránit přesunům vojska a materiálu mezi Německem a Itálií a také zpomalit postup nepřítele do doby, než by proběhla plná mobilizace armády a ta se přesunula do nejchráněnější oblasti země, takzvaného alpského réduitu, údolí řeky Róny a horské pevnosti Andermatt, přístupné pouze vysokohorskými průsmyky, které se daly lehce bránit. Sice by to znamenalo opuštění větší části Švýcarska, ale protože by alpské průsmyky zůstaly pro nepřítele neprůchodné, ztratil by pro něj útok na celou zemi smysl. Nejdůležitější oblasti obrany představovaly, kromě již zmíněných u závěru Sargans a Suffers, opevněné oblasti a průsmyky. Forklas, San Moris, Simplon, Grimselpass a Furkapass a přímá obrana Andermatu v Šolenské Rokli, na Oberalpasu a nejdůležitější opevnění vůbec na Svatogotthardském průsmyku. Přesto mocnosti osy vypracovaly několik plánů bleskového úderu na Švýcarsko. Jeden ze směrů útoku italské armády vedl z italské Domodossoli přes Simplonský průsmyk. Strategickou silnici s tunely zde nechal postavit už Napoleon v letech 1801 až 1805, aby umožnil svému dělostřelectvu přesun přes Alpy. Její výstavba stála více než 8 milionů tehdejších franků. V současnosti už se nepoužívá, auta dnes jezdí modernějšími tunely a galeriemi, ale původní tunely zde zůstaly dodnes. A stále jimi může projíždět i nejtěžší technika. Právě tady, v nejužším místě průsmyku, v soutěžce Gondo, byla již v roce 1909 zahájena stavba jedné z prvních štolových a kavernových pevností Evropy, tvrze Gondo. Přísně tajná a strategicky umístěná pevnost bránila Simplonský průsmyk i za druhé světové války a vydržela v činné službě až do roku 1994. Hlavní chodby tvrze bývají v letní sezóně volně přístupné a jsou stále elektricky osvětleny. Není zde žádný dohled ani kamery. Pod zemím můžete procházet zcela volně. Zde poprvé byly definovány standardy, později použité u Mažinotovy linie i v československém opevnění. Některé prvky tvrze byly v pozdějších letech modernizovány, ale celková koncepce zůstala zachována. Zajímavostí jsou otevřené prostory pro mužstvo, chráněné kulomety, ovšem umístěné tak, aby na ně nepřítel nemohl zaútočit.
Sklady munice a kasárenské budovy jsou vystavěné v dobře chráněných podzemních kavernách. Hlavní chodba pokračuje skalním masivem ke střeleckým galeriím, vybudovaným z pevných žulových kvádrů. Od nepřítele je celá pevnost oddělena hlubokým kaňonem. Střílny jsou víceúčelové, určené pro střelbu z kulometů i pušek. Nejmodernější zbraní tvrze byla protitanková děla ráže 9 cm, která zde zůstala dodnes. Lehce ovladatelná rychlopalná děla dokázala zcela zablokovat jedinou silniční komunikaci vedoucí k Napoleonovým tunelům v soutěžce Gondo. Celou tuto oblast bránila tzv. Simplonská brigáda, neboli hraniční brigáda číslo 11. V letní sezóně pevnostními chodbami prochází turistická cesta, která pokračuje po střechách silničních galerií nebo závěsných lávkách nad řekou Diveria vzhůru k Simplonskému průsmyku. Dodnes je Simplonský průsmyk považován za strategické místo. Většina novodobých i historických objektů stále patří armádě, která zde často pořádá vojenská cvičení. Je tu i mnoho aktivních, dobře zamaskovaných podzemních objektů. Na nejvyšším místě průsmyku stojí 9 metrů vysoký kamenný orel, znak 11. horské brigády, symbolicky postavený v roce 1944 z kamenných bloků tvrze Gondo. Po překonání průsmyku už se před námi otvírá volná cesta do srdce Švýcarska. Sjíždíme silniční galerii do oblasti Vispu, údolí řeky Róny. Nedaleko odtud, řečeno s nadsázkou, co by minometem dostřelil a zbytek dojel vlakem, leží městečko Cermat. Do tohoto nejznámějšího horolezeckého a lyžařského střediska švýcarských Alp se nedá dostat automobilem. Přímo v Cermatu smí jezdit pouze elektromobily a koňská spřežení. Spalovací motory jsou zakázány, aby nekazily křišťálově čisté výhledy na Matterhorn a další desítky 4000ových vrcholů v okolí. Cermat je malebnou směsicí starých dřevěných domů, úzkých uliček a moderní architektury. Odtud se dá lanovkou vjet třeba k Černému jezeru na úbočí Matterhornu, anebo až na nejvyšší vyhlídku v Evropě, Malý Matterhorn, do výšky 3883 metrů nad mořem. Výše už žádná lanovka nejezdí. Rozhledy z hora jsou za pěkného počasí úžasné. Breithorn, Pollux, Castor, Liskam, Monterosa. Co jméno, to legenda horolezectví. A samozřejmě Matterhorn. A pod ním i rychle mizející zbytky dříve mohutných ledovců. Některé z nich už roztály úplně. Voda z nich však byla beze zbytku využita. V hlubinách pod námi se totiž skrývá jeden z nejrozsáhlejších podzemních systémů Švýcarska. Při cestě lanovkou dolů do Cermatu je možno některé vstupy do podzemí zahlédnout. Mizí v nich celé řeky. K jedné z nich se dá dojít po závěsné lávce nedaleko mezistanice Fury. Takzvaný Clayson-Dixon systém sbírá vodu ze všech místních ledovců za účelem výroby elektrické energie pro 400 000 švýcarských domácností.
Voda z ledovců se ztrácí ve spleti tunelů, přečerpávacích stanic a štol o délce větší než 100 kilometrů. Zde mizí voda z ledovce Gorner Gletscher. Dál pokračuje suché koryto, do kterého jsou svedeny přepady z přeplněných vodních tunelů. Pro nás však bude zajímavější sledovat vodu, která mizí v podzemí. Voda se objevuje o 30 km dál a o 400 metrů výš v nejvyšší přehradní hrázi Evropy Grand Dixence. Jezero hráze má plochu 4 km čtvereční a objem 400 milionů metrů kubických. Ve skalách nad jezerem vedou staré dopravní štoly, které zde zůstaly z dob stavby přehrady. Dnes představují unikátní vyhlídkovou galerii, volně přístupnou, i když zde hrozí pád kamení nebo sesuvy cesty. Také světlo musíte mít vlastní. Toto není Evropská unie. Nejsou zde zákazy a zábradlí je spíše výjimkou. Předpokládá se, že návštěvníci budou používat vlastní rozum. Jen dva nejdelší tunely jsou elektricky osvětleny za pomoci slunečních kolektorů. V noci se zde samozřejmě nesvítí. Okolí přehrady je ovšem přístupné jen v létě. V zimě je přehrada z důvodu padajících lavin zcela opuštěna a obsluha sem zalétá jen jednou měsíčně vrtulníkem. Ještě začátkem léta bývají štoly zavalené sněhem a jen těžko přístupné. Hladina ovšem bývá nejnižší a někdy se z vody vynoří i hráz původní, dnes zatopené přehrady Eos, která zde stála před rokem 1950. Naopak na konci září dosahuje hloubka jezera 284 metrů a to se tak stává nejhlubším přehradním jezerem světa. Hlavní hráz Grand Dixence je monumentální dílo. Obsahuje 6 milionů kubických metrů betonu a dosahuje výšky Eiffelovy věže. Má hmotnost 15 milionů tun a je tedy těžší než Cheopsova pyramida. Přehrada se štolovým systémem vodních přivaděčů z oblasti Matterhornu byla budována od roku 1950 do roku 1961. Voda odtud pokračuje tlakovými přivaděči o délce dalších 50 kilometrů do 4 hydroelektráren umístěných až o 2 kilometry níže. Celkový výkon této soustavy je nepředstavitelných 2000 MW. Sjíždíme z hor od přehrady Grand Dix a pod námi se otvírá údolí řeky Róny u města Sion. Sion byl za středověku sídlem biskupů. Vlastně zde byla biskupská rezidence již od 6. století. Pro její obranu byly vybudovány dvě pevnosti, Valère a Tourbillon, které se později změnily na hrady. Nepřítel sem mohl vniknout z Francie ve směru od Chamonix přes obtížně průchodný průsmyk Forclaz. Průsmyk Forclaz leží v nejvyšším bodě cesty z Martigny do Chamonix a důležitou silnici tu bránili dobře zamaskované objekty. Falešná horská chata je vlastně betonový bunkr A57 s dřevěnou nástavbou a pod ní je objekt A58 Skalka, skrývající protitankový kanón ráže 9 cm. Všechny objekty na průsmyku jsou dnes volně přístupné, podzemní chodby jsou elektricky osvětlené, i zbraně zůstaly na svých místech. Stodola na protějším svahu je také zamaskovaný bunkr s kulometem.
Do úrodného údolí řeky Róny se však nepřátelské armády mohly dostat i ze severu, přes město San Moris, kde se široké údolí zužuje v soutěsce Róna Šlucht. Ta byla vždy důkladně opevněna. Kamenný most přes řeku střeží mohutný hrad San Moris už od roku 1476. Opevnění bylo vylepšeno v roce 1831 výstavbou tzv. Difúrových věží, kruhových staveb s pěchotními střílnami. A před druhou světovou válkou převzala obranu prostoru pevnostní brigáda číslo 10. Ve skále přímo nad hradem byla v roce 1941 zahájena výstavba dělostřelecké pevnosti Sydney s 6 protitankovými děly. Tvrz je nyní přístupná v rámci prohlídek zdejší krasové jeskyně, se kterou je propojená podzemní chodbou. Přímo nad městem San Moris v kolmé skalní stěně byla už v roce 1911 vybudována pevnostní galerie Sceks, později také propojená s krasovou jeskyní a tvrzí Sydney. V roce 1938 byla doplněna 4 protitankovými kanóny, takzvanou baterií Hermitage, nazvanou podle vysokopoložené kaple Notre Dame, postavené na základech poustevny z 8. století. Obě tvrze byly zásobovány vysutými lanovkami a armáda je používala až do roku 1995. Na protější straně údolí se tyčí mohutná náhorní planina, skrývající nejrozsáhlejší podzemní komplex Švýcarska. Až nahoru vede vojenská silnice s 36 serpentínami o neuvěřitelném stoupání 35%. Zde, 1 kilometr nad městem San Moris, byly vybudovány navzájem propojené podzemní tvrze Daily a Savatan a také množství střelnic a výcvikových prostorů. Za více než 100 let zde bylo instalováno 60 děl, kanónů a minometů, zakrytých různým typem maskování. Jsou tu i 2 90-tunové otočné věže s kanóny ráže 15 cm. Každé plně automatické dělo, kryté 40-centimetrovým pancířem, mohlo vystřelit 25 nábojů za pouhých 30 vteřin. V pevnostních chodbách pod námi běžně sloužilo asi 600 vojáků. Armáda je zde nepřetržitě už od roku 1890, ale teprve nedávno byl veřejnosti umožněn přístup na planinu a do části podzemních chodeb. Děla odtud chránila nejen soutěsku Róna Šlucht, ale i celé údolí pod námi až k Ženevskému jezeru vzdálenému 20 kilometrů. A dokázala krýt palbou i velký svatobernardský průsmyk, ležící na hranicích s Itálií jižně odtud. Průsmykem Velký svatý Bernard vedla nejstarší cesta přes Alpy snad už v době bronzové. A nad současnou celnicí jsou dodnes patrné i pozůstatky staré římské silnice. Zdejší hospic je trvale obydlen už od roku 1044. V krutých zimách zde mniši pomáhali poutníkům překonávat až 10-metrové závěje a vyšlechtili k tomu i plemeno známých záchranářských psů, pojmenovaných po svatém Bernardovi. Opevnění velkého svatobernardského průsmyku však dosud zůstává utajené. Od francouzsko-italských hranic se vydáme na východ, do srdce alpské pevnosti, údolím řeky Róny až k horám na obzoru, kde leží Andermatt. Cestou kolem Sionu míjíme náhorní planinu Signalhorn, na které se od roku 1974 rozkládá satelitní základnová stanice, umožňující vládě, armádě, podnikatelskému sektoru i soukromníkům využívat bezdrátovou komunikaci a internetové spojení s jinými kontinenty.
Jedeme stále proti proudu řeky Róny a za městečkem Brick začínáme stoupat do hor. Počasí se stále zlepšuje, ale z informačních tabulí se dozvídáme, že vysokohorské průsmyky, které nám leží v cestě, jsou dosud neprůjezdné. V městečku Fish si tedy uděláme malou zajížďku a vyjedeme lanovkou na vrchol Edishorn. Je odtud dokonalý výhled na největší alpský ledovec, 24 km dlouhý Aletsch Gletscher. Na obzoru, poblíž sedla Jungfraujoch, se tyčí nejznámější hory této oblasti, Eiger, Mnich a Jungfrau. Dolů k ledovci se odtud nedá sestoupit, tedy ne za této sněhové situace. A přesto dolů jedna cesta vede, podzemním tunelem. Musíme sjet lanovkou na mezistanici Fischeralp a vydat se starou horskou cestou podél dávno opuštěných vesnic až k ústí tunelu Taligrad. Jeden kilometr dlouhý tunel z roku 1895 byl původně vybudován na odvodnění ledovcového jezera, které způsobovalo katastrofické záplavy v údolí. Dnes jim vede potrubí s užitkovou vodou z přehrady Wörthersee. V letní sezóně slouží jako zkratka na turistické cestě k ledovci, ale i v zimě je stále otevřen a osvětlen, ačkoliv tudy rozhodně mnoho zájemců neprojde. Oba vchody bývají zavalené sněhem. Tunel ústí do liduprázdného a nepřístupného údolí, které se svažuje k Aletschskému ledovci. Nyní jsme ve výšce 2400 metrů, nasypané hrázy přehrady Wörthersee. Voda z ní se používá na zablažování. Je červen a sníh už by tu dávno neměl být. Plánovaný sestup k ledovcovým trhlinám tak musíme odložit a vydat se na zpáteční cestu. Z mezistanice Fischeralp přijíždím lanovkou zpátky do údolí řeky Róny. Pracovní čety už odklidili sníh a kamenné laviny z horských průsmyků, a tak můžeme pokračovat v naší cestě. Zde začíná prudké stoupání, za kterým se silnice dělí do dvou směrů. Nad námi se tyčí strategicky důležité průsmyky Grimsel Pass na cestě do Bernu a centrálního Švýcarska a Furka Pass, poslední obranná linie před Andermattem. Vjíždíme do nejchráněnější oblasti Švýcarska, bráněné pevnostní brigádou číslo 23. Seznam pevností a uzávěrů je dostatečně výmluvný. Na nejvyšším bodě Grimsel Passu moc obranných zařízení nespatříme. Jsou zde jen lehké pevnůstky a pozorovatelny, ale o něco níže. U přehradní nádrže Grimselsee se situace podstatně změní. V žulové skále za hotelem se skrývá těžká dělostřelecká tvrz Grimsel. Její stavba byla zahájena už v roce 1941 a už o dva roky později byla bojeschopná. Patřila k západní obranné linii Gotthardského průsmyku. Její hlavní zbraní bylo 6 děl s ráží 15 cm, o maximálním dostřelu 25 kilometrů. Posádku tvořilo 250 mužů, kteří do pevnosti jezdili 400 metrů dlouhou pozemní lanovou dráhou. V okolí tvrze bylo rozmístěno okolo 50 pomocných a kulometných objektů. Pevnost Grimsel byla deaktivována až v roce 1998 a podzemní prostory dnes patří elektrárenské společnosti. Unikátní děla, ukrytá v podzemí, se však dochovala dodnes.
Ze silnice pod Grimselpasem je dobře vidět hotel Belvedere u stoupání k Furkapasu. Za hotelem se rozkládá pomalu tající Rónský ledovec. Jezírko rozpuštěné ledovcové vody je vlastně pramenem řeky Róny. Do nitra ledovce je možno vždy v letní sezóně nahlédnout vykopanou štolou. Ledovec se však ročně posunuje o několik desítek metrů a štolu je tak nutno neustále opravovat a prodlužovat. Průchod ledově chladným a modře zářícím ledovcem však už další generace asi nezažijí. Jako všechny ledovce v Alpách, tak i Rónský ledovec odtává a v průběhu následujících 20 let se může stát minulostí. Když tudy v roce 1971 projížděl Sean Connery v Bondovce Goldfinger, ledovec ještě přetékal přes tuto skalní hranu. A o 100 let dříve zakrýval celé údolí pod námi až k vesnici Gleč. A ještě předtím, v roce 1889, byla nad Rónským ledovcem, kousek nad hotelem Belvedere, zahájena výstavba dělové pevnosti Galenhiten. Fort Galenhiten byl vybudován jako hlavní obranný prvek Furkapasu, ale mohl částečně pokrýt palbou i oblast Grimselu. Jedna z nejkrásnějších švýcarských tvrzí byla postavena z bílých žulových bloků ve výšce 2300 metrů nad mořem. Žula byla zvolena proto, že dobře odolává častým změnám počasí. Dvě děla ráže 12 cm a jeden protitankový kanon dokázaly ubránit celé údolí pod nimi. Nad fortem byl umístěn pancéřový pozorovací zvon a na střeše pevnosti bývala otočná věž pro 12-centimetrovou houfnici. Nádvoří fortu je dnes volně přístupné. Armáda přestala pevnost využívat celkem nedávno. Jen vstupy do podzemí zůstávají uzamčeny. Dokonale otesané žulové bloky stále působí novým dojmem, ale téměř umělecky zpracovaná pancéřová brána fortu a další kovové doplňky připomínají, že pevnost zde stojí už více než 100 let. Nedaleko fortu jsou původní kasárenské budovy pro 80 mužů i novodobé vojenské objekty. Nejvyšší místo průsmyku Furka není odtud daleko. Důležitá přístupová silnice k Andermatu bývá sice sjízdná jen v létě, ale se začátkem druhé světové války musela být tato důležitá oblast obrany důkladně posílena. V roce 1941 byla přímo u silnice pod průsmykem ve výšce 1990 metrů nad mořem zahájena výstavba dělostřelecké tvrze Fuchsek. Čtyři otočné dělové věže obsluhovalo 285 mužů. Věže jsou maskované jako balvany a hlavně děl jsou zakryty proti povětrnostním podmínkám. Povrch tvrze chránili kulomety ze dvou dobře zamaskovaných pěchotních srubů. Snad jen armádní řidiči věděli, že to nejsou horské chaty. Tvrz včetně podzemí byla dokončena v roce 1945 a v tvrdých horských podmínkách dosloužila až v roce 1995. Její děla o ráži 10,5 cm měla dostřel 22 km a pokryla jak oblast Grimselpasu, tak i Andermatu a Gotthardského průsmyku. Srdce alpské horské pevnosti střeží od západu Furkapas, ze severu Šolenská Rokle, z východu Oberalpas a z jihu Gotthardský průsmyk. Klidné městečko Andermatt bylo pro svoji polohu vybráno jako místo posledního odporu švýcarské armády a bylo zde umístěno vrchní velení. Jeho význam zůstal zachován i po druhé světové válce.
Proto byly horské pevnosti v okolí neustále bojeschopné ještě 50 let po skončení války. Teprve v posledních letech byly některé z nich odtajněny a jejich funkci převzaly modernější pevnostní baterie typu Bison. Řeka Rýs se poblíž Andermattu stáčí na sever a protéká divokou soutěskou. Neschůdná šolenská rokle byla vždycky strategickým místem. Známou se stala v roce 1799, kdy zde ruský generál Suvorov porazil početnější Napoleonovu armádu. Hlavní bitva se odehrála u takzvaný Ďáblův most. Ten byl poté opraven a sloužil ještě 200 let. Až ve 20. století ho nahradil nový silniční most s tunelem. Divoké peřeje řeky Rýs i Ďáblův most se staly vyhledávanou turistickou atrakcí. Ale vojenskou důležitost toto místo nestratilo. Od války tvoří obranu rokle asi 20 pevnostních objektů, včetně pětidělových tvrzí, dnes stále ještě obsazených armádou. Některé podzemní chodby jsou však volně přístupné a slouží jako zkratky na turistickém návštěvním okruhu. Vysoko ve skalách vedou už nepoužívané vojenské stezky, ze kterých je nádherný výhled na oba mosty, peřeje i vlakový viadukt. Nad roklí stojí i starý blockhaus Brickwalboden, od kterého je vidět pokračování šolenské rokle na sever, k Lucernu a Curychu. Vojenská vozidla se sem dostávají tunelem, odbočujícím ze silniční galerie. Městečko Andermatt při pohledu zhora ničím nepřipomíná svou obrovskou strategickou důležitost. Pro průchod Alpami je však jeho dobytí zásadní. Nepřítel by se sem mohl zkusit probojovat i z jihu. V cestě by mu stál jediný, ovšem v Alpách vůbec nejdůležitější průsmyk, Gotthardský nebo také svatogotthardský průsmyk nad městečkem Airolo. Tudy musel projít každý, kdo se chtěl dostat od Bellinzony na sever, do centrálního Švýcarska a dál do Evropy. Už od římských dob tudy vedla horská stezka. V roce 1800 tu Napoleon nechal postavit vojenskou silnici, ale v zimě byl průsmyk stále neschůdný. Problém vyřešil až v roce 1882 tehdy nejdelší tunel světa, 15 km dlouhý Gotthardský železniční tunel. Netřeba dodávat, že se stal okamžitě strategickou stavbou. Přímo v tunelu byla umístěna 4-kulometná hnízda a stanoviště 6 plamenometů. Nad ústím tunelu byly vybudovány pevnosti, jejichž pozůstatky jsou patrné dodnes. Do tunelu ústí 1 kilometr dlouhá štola, kterou by se sem dostali vojáci z nedaleké pevnosti Airolo, která má stálou vojenskou posádku dodnes. Pokud by nepřítel nemohl proniknout vlakovým tunelem ani souběžným, novodobým, 17 km dlouhým silničním tunelem, musel by postupovat po staré silnici nahoru k průsmyku. A v tom by mu bránilo opevnění nejrůznějších typů. V zatáčce silnice se nachází historický blockhouse. Betonový objekt, tvořený střeleckou místností se dvěma kulomety, zázemím pro obsluhu, včetně kuchyně a skladu uhlí. Původně povrchový objekt se pozdější přestavbou ocitl v podzemí. Armáda se odtud stáhla už dávno. Odvezla většinu vybavení a podzemní prostory zůstaly opuštěny. Sklady a ubikace jsou dost rozlehlé, protože k původnímu kulometnému blockhausu byly dodatečně přistavěny střelecké galerie pro desítky střelců z pušek a samopalů.
Betonem kryté galerie se táhnou nahoru i dolů od původního objektu na desítky metrů daleko. Měli zabránit postupu nepřátelské pěchoty podél zatáček silnice. Nad blockhausem je objekt baterie Bartola, stále obsazený armádou, a o něco výše nad ním ční dělová věž tvrze Foppa Grande. Tato tvrz měla i minometnou kopuli s dvojicí minometů ráže 12 cm. Tyto zbraně donedávna sloužily k výcviku švýcarské armády a rozhodně nezahálely. Dělová věž ráže 10,5 cm vystřelila celkem 4700 granátů a minomet byl používán stejně často. Tvrz byla vyřazena z aktivní služby v roce 1994 a její povinnosti v případě války převzal nový autonomní podzemní objekt Bison. Objekty Bison se dvěma rychlopalnými děly ráže 15,5 cm se začaly budovat od roku 1997 po celém Švýcarsku, aby převzali funkci starších dělových pevností. Podzemní objekt je schopen ochránit posádku několika desítek mužů před účinky moderních zbraní. Dělové věže jsou kryté aktivním pancířem, který po zásahu střelou vybuchuje proti ní. Vrstva řetězů má způsobit výbuch projektilů ještě předtím, než dopadnou na pancíř. Trysky vodního chlazení nejen ochlazují povrch hlavní, ale omezují zaměření inteligentních, teplem naváděných raket. Betonové zářezy ve stěnách zase slouží k ukrytí hlavní děl v případě bombardování. Bison je výkonnou zbraní. Dokáže vystřelit 5 ran za 25 vteřin, a to až do vzdálenosti 36 kilometrů. Vysoko nad námi, na strategickém návrší nad starou silnicí, ve výšce 2130 metrů, byl už v roce 1905 postaven opěrný bod Fieudo. Kamenný bunkr poligonálního půdorysu sloužil ke střelbě kulomety a puškami. Objekt zcela vyhovoval obraně i za druhé světové války, protože okolní terén nebyl vhodný pro použití tanků. Díky dokonalému rozhledu bunkr také sloužil jako pozorovatelna. Je odtud vidět nejen aerolo s ústím Gotthardského tunelu, ale i všechny přístupové cesty ke Gotthardskému průsmyku. Gotthardský průsmyk, ležící ve výšce 2091 metrů nad mořem, chránila od roku 1894 jediná, původně kamenná tvrz Ospizio. Později byla zmodernizována, ale v polovině 20. století musela být obrana průsmyku zesílena dalšími pevnostmi. V roce 1938 tak byla na severozápadním okraji průsmyku vybudována dělová tvrz San Carlo. Snažíme se k ní proniknout, ale ani v červnu není cesta průsmykem jednoduchá. Sněhové frézy dosud nedokázaly cestu uvolnit. Tvrzi se tak dostáváme až při jiné příležitosti. Tajná pevnost, postavená hluboko v horském masivu pod úrovní přehradní hráze Lucendro, bránila přístup k průsmyku až do roku 1999. Tři otočné dělové věže o ráži 10,5 cm byly i zde maskovány jako balvany. Pod maskováním je vidět původní kopulovitý pancíř věže. Podzemí tvrze dnes slouží jako konferenční centrum a hotel La Claustra s luxusně vybavenými pokoji pro 30 hostů. Ale ani v bohatém Švýcarsku nestačí hosté pokrýt vysoké provozní náklady a hotel tak bývá často uzavřen. Přímo na nejvyšším bodě průsmyku se v úbočí hory otvírá původně maskovaný vstup do největší a nejdůležitější pevnosti na Gotthardu, tvrze Sassoda Pigna. Nedobytná dělová tvrz byla postavena mezi lety 1943 a 45 a vybavena děly ráže 10,5 a 15 cm. Byla zcela samostatná. 500 mužů posádky, obsluhujících 4 hlavní děla,
a zajišťujících obranu pevnosti zde muselo přežít i několik měsíců. V zimě bývala pevnost zcela odříznuta lavinami. Nedávno byla tvrz odtajněna a vnitru hory byla za 8 milionů franků vybudována tematická podzemní expozice s novým názvem Sasso San Gotardo. Prohlídka trvá několik hodin a návštěvníci se podzemím pohybují sami, bez průvodce. Hlavní galerie tvrze má délku 2400 metrů. V bočních chodbách a sálech se prolíná původní vojenské vybavení s nejmodernější interaktivní expozicí, zaměřenou na problematiku využívání celosvětových zdrojů a jejich trvalou udržitelnost. Jsou tu i klimatizované konferenční sály bývalého velitelství a v patře nad nimi místnost se sbírkou mimořádných obřích krystalů. Strojovna tvrze zavádí návštěvníky do světa energie. Energie nemůže být vyrobena. Může být jen převedena z jedné formy na jinou. Spotřeba energie ve světě stále stoupá a může být pokryta jen lepším využíváním obnovitelných zdrojů, ale tak, aby nebylo poškozováno životní prostředí. To si ovšem vyžádá ještě mnoho úsilí. Stejně jako bezpečnost informací. Ve virtuálním světě nám betonové pevnosti nepomohou. Volný přístup k informacím a novým technologiím musí být bráněn jiným způsobem. Náš svět se zmenšuje. Mobilita otvírá nové prostory, přináší prosperitu a pokrok. Stavby silnic a tunelů zrychlují cestování, ale mění krajinu a spotřebovávají zdroje. Stejně jako doprava zboží mezi kontinenty. Klima na planetě se mění, zásoby pitné vody ubývají. Alpské ledovce mizí, možná i v důsledku lidské činnosti. Teprve kovový model pevnosti nám umožní představit si celou její mohutnost. A zatímco interaktivní expozice nám přiblížila budoucnost, další podzemní chodby nás dovedou do minulosti. Musíme ještě projít stovky metrů betonových tunelů s historickými i novodobými rozvody a pak přijíždí průvodce, aby nás vyvezl lanovkou do původní dělostřelecké tvrze Sasso da Pigna, vyhloubené v masivu hory ve výšce 2300 metrů nad mořem. Původní lanovka na munici nás přenese v čase. Příběh stavby pevnosti je příběhem švýcarské svobody a autonomie. Návštěva horské pevnosti je zážitek sám o sobě. Donedávna přísně tajné prostory se návštěvníkům otvírají v původní, pochmurné atmosféře. Náhle nejsme v muzeu, ale v reálném světě studené války. Nedobytná pevnost byla symbolem armády dlouhých 56 let. A někdy se zdá, jako by vojáci odtud ani neodešli. Armáda Švýcarské konfederace i dnes plní jediný hlavní úkol – zajistit územní obranu státu. Profesionálních vojáků je jen 3600. Ostatní síly tvoří muži podléhající branné povinnosti. Každý netrestaný muž ve věku 19 let absolvuje asi půlroční intenzivní výcvik a do 32 let jezdí ročně na pravidelná cvičení. Ze zálohy je vyřazen po dosažení 49. roku.
V každou chvíli je tak ve zbrani připraveno 200 000 vojáků. Po technické stránce je švýcarská armáda plně srovnatelná s armádami všech vyspělých států. I civilisté jsou dobře chráněni. V roce 1960 přijalo Švýcarsko zákon, podle něhož musí mít každý občan zajištěno místo v protiatomovém krytu. Švýcarsko má ještě jednu nespornou výhodu. Snad kvůli tomu, že každý voják v záloze smí mít doma automatickou zbraň a uniformu, může armáda mobilizovat 1 350 000 mužů za pouhých 12 hodin. To nedokáže žádná jiná armáda světa. Vysoko nad Gotthardským průsmykem vede nouzový východ k hlavním pancéřovým střílnám, takzvané baterie Západ. Zde byly umístěny nejtěžší zbraně švýcarského opevnění. Rychlopalná děla ráže 15 cm mohla střílet náboje vážící 42 kg rychlostí 6 ran za minutu, a to až do vzdálenosti 24 km. Ani dnes proti takovým zbraním neexistuje žádná obrana. Pevnost měla ve dvou bateriích celkem 4 kanóny, každý o celkové váze 10,5 tuny. Podobných děl bylo ve Švýcarsku jen 20. Každé dělo mělo svůj muniční sklad, kde byly uloženy různé typy projektilů a prachových náplní. Náhradní hlavně děl jsou sice stále připraveny v úkrytech, ale v muničních skladech jsou dnes v zasklených výklencích už jen ukázky uniform, výstroje, nářadí a pomůcek používaných armádou v uplynulých 50 letech. Vojáci se sem již nevrátí. Pevnost tu však zůstane navždy. Ačkoliv nikdy nemusela vystřelit jediný náboj, její pouhá přítomnost možná zabránila válce. Horské pevnosti už splnily svůj historický úkol. Švýcarská armáda je pomalu opouští a přechází na mobilní způsob boje. Některé zbraně a některé tvrze však zůstanou bojeschopné i v 21. století. Armáda se připravuje na neradostnou budoucnost Evropy. Švýcarsko je překrásná země. Ale přijdete-li sem jako nevítaní hosté, mějte jistotu, že tato krajina se dovede bránit.
Hledáš-li mír? Připrav se na válku. Stelle das Manöver für das Planfeuer koordinieren. Planfeuer 112-41, zerschlagen, Stahlgranate, Zeitzünder, antworten. Verstanden. Lokalisiert, Fächer 3 mehr, antworten. Verstanden. Lokalisiert, Fächer 3 mehr, antworten. Richtig. Tempierung 342. Tempierung 342, antworten. Standardkorrektur höher 10, Elevation plus 1. Richtig. Mit Sicht zum Ziel, bei den Infanteristen positioniert, erteilt er einen neuen Schießbefehl.